Čo si myslíš, že ľudia najčastejšie vyhľadávajú pri tvojom mene na Google prvých 5 vecí, čo tam vyskočí? Skúsi tipnúť. Otec Karolína Malešová. Potom Instagram, Facebook, Česká Mies. A dál neviem. OK. Tyjo. Tak asi nějak Dúlová, Sebastián Dúlová. Sebastián přítelkyně. Aktuálne Instagram, rodiče, váha, výška, škola. No, dobrý. Sebastián. Tyjo, tak jako... Ale jdu jako správným směrem, jo? Myslíš to takhle? Ako hej. Jo, jako takhle, co tam jako myslíš vyjede? To dobré, no, ale ještě si to netrafil. Míra, míry, výška, přítel, kruci, může být pes. No, asi otázka fotky ve spodním bránu nebo plavka. Přítel? Bude to? Je to tam? To jsem si tak myslela, to vždycky hledám i já si u lidí, takže to je úplně jasný. Pak, já nevím, někdo z rodiny asi? Ne? Instagram? Jasně. Pěv? Hudba? Není? Ne? Ne. Ulice. Ulice? Fakt, jo? Tak já jsem tam hrála takovou jako... zápornou postavu, mě lidi moc neměli rádi, tak jsem mě asi vyhledávali, to chápu. No a ty jo, pak nevím. Ještě tam, že ČSFD, že asi lidi zajímá, kde hráš. A posledná věc je tam, že škola. Škola? To se mě jako lidi taky hodně ptají, to je pravda. Tak je to tak pol na pol, prvé bylo, že Miss Earth, potom samozřejmě Víčka Váha, potom Jakub Vrána. No. Potom datu narození a tenis. Tenis? No. Myslím si, že tam jsou štětce. Ano. Paletka. Předpokládám, že tam bude možná děti. Děti ne. Manžel. Ne, teraz ne. Přemýšlím, co by to mohlo být dál. Plavky. Ano. Nebylo tam nějaký hejtři nebo kauza nebo něco takového, ne? Sára Sandeva návrat do ulice. Sára Sandeva přítel. Sára Sandeva jméno. Sára Sandeva národnost. A jo, Sára Sandeva váha. Bol tam, že Instagram? Instagram. A posledná vec, že diskuze. Diskuze, aha. Aktuálne je tam Instagram, je tam ČSFD, je tam ulice, je tam Gimple a potom je tam FDB. Cože tam je? Gimple. Aha, to byla moje první rok. A potom je tam, že FDB, čiže tiež ďalšia filmová databáza. Čo si myslíte, keď ľudia zadajú do Google Estera Josefína, tak prvých 5 vecí, ktoré najčastejšie vyhľadávajú za vašimi menami, čo to môže byť? Trička, knížka, rozhovor? Skús, ty, ešte? Trička, přednáška a... Deti. Deti. Asi úplne to stejný. Vlastne. Prvé Instagram, šaty, podcast, terapie s dílením a kniha. Zajímavé. Výška, váha, já nevím, přítel, česká Miss, Miss Global. No, docela jako se to vychytala. No. Přítel, výška, Instagram, věk a Miss. To je taky všechno, co všechny zajímá. Já vím, že tohle to mi posílali kámošky na podzim, že tam bylo devý rozchod. Aha, hned jako tak, druhý. Tak to už tam není. To už tam není, to už to nikdo neřeší, paráda. Teraz je tam pre zmenu kniha. Takže, no, ale tak takže to je super, to je super, no. Kniha je super. Okay. No, já si myslím, že možná nějaký recepty tam můžou být, že lidi vyhledávají. Já, protože já to taky někdy dělám, že když chci, fakt, jo. Protože taky, když předávám třeba nějaký storyčko a chci k tomu přidat svůj recept, tak dám třeba devý brownies a prostě... To je prvé, to je no, prvé. No, tak brownies to taky můj jako nejvíc, nejvíc to lidi jako pečou podle mě. Tak tam běže devý brownies, potom veg, kniha, babovka a curry. Tak to je dobrý, to zní okay. Fajn. Zkus ještě 3 pokusy. Tak to poprvé nevím, pak už okay. Mě napadají jenom nějaký špatný věci. Aha, okay, tak ti to zkusím povedat. No. Auto? Auto, jo. Aha, už jsi mal tu nehodu na věznosti, na to ještě roky dozadu. Takhle. Potom Instagram, životopis, merch a nemoc. Jo, takhle. To bylo dost aktuálně. To nějaký soukromý, tak jako přítel nebo něco takového? Ne? To tam asi bylo, ale nebylo to mezi prvými 5. Já se pak bojím, co tam může být. No, jakože úplně normální věci, já změním. Tak už je to něco na těle, ne? Nějaká věc. Tak ne? Váha se dost řeší. Váha. No tak to jo, to chápu. Vlasy? To se řešilo pořád. Vlasy, jo. Vlasy, no. Ty jo. To ještě nebylo jako. Vlasy, tak to jsem nečekala.
No, dieta? Tak to se podle mě skloňuje u každý modelky, takže to mě taky nepřekvapuje. Potom Instagram, to je u většiny lidí. A potom, co mě tak trošku překvapilo, matka. Protože mám hezkou mamku, no, každý to překvapuje. Bylo to prvé nejvyhledávanější, byla matka. A tak on si každý myslí, že to je jako segra, takže možná potom jako si říkají, tak co tak bylo. Dají samozřejmě Švantnerová máma, teď jim to vyleze a to nebyla máma, to byla segra, to byla máma, no. Rozvod, manžel, věk, adresa, plastika? Instagram, rozvod, věk, restart, diskuze. Dobrý. Diskuze, to jsem úplně nepochopil, že? No, to jsou takový ty, mě chodí občas jako screeny toho, co se o mě píše na různých diskuzích, jako na Vinted, a potom jsou ještě nějaký takový jako diskuze, kde se rozebírá, co jsem řekla v Insta Stories, jak jsem se u toho tvářila, že dobře mi tak, že mě manžel teda se mnou rozvedl, když jako to tak není. A tak jako ty lidi vidí víc než já. Nevím, viděl jsem, že se na to lidi ptáš, ale nehledal jsem to. A řekl bych, že možná to budou oči, protože ty jsi měl dlouho zavřený a možná to bude, já nevím, TikTok, možná to bude TikTok. A dál fakt nevím, jako. Okay. Tak klasika, tak bude tam Milan Peroutka ordinace typu, ne? Tak Milan Peroutka Perutě, kapela, něco takového. Vůbec. Ježiš, tak já jsem naivní. Tak no. Instagram je prvé, hej? To je asi jo, logické. Jasně, tak Milan Peroutka Instagram. A potom už se to tak dost podobalo, ty věci další. Tak říkej. Je tam, že a Michaela, potom je tam, že partnerka, partner, přítelkyně. Aha. A to je celý, jo? Je tam prvé, že Instagram, životopis, merch, jméno a hlavě mám brouky. To je zkusí typnout. Já jsem si nikdy negooglila. No tak zkusí typnout, já ti povím potom, jak to je. Někde tam budou kočky? Zkus povedz, já ti. Tak nic, dobře. Co by tam mohlo být? Věk? Tam bude? Ne? To si tráfila. Nevím, na kolikátém pořadí tam. Na druhém místě to je. Takže je to dost zajímavé téma. Někdo mi řekl, že vypadám na 15. Děkuji, bylo boží. Z toho budu žít ještě dalších 15 let. Tutoriál. Ne? Vůbec? Mhm. Instagram. To je prvé. Počkej, to fakt jako lidi hledají. No get the look Instagram a potom si na to kliknu, veš. A jsou na tom Instagrame cez webový prehliadač. A proč nejdu na Instagram a nezadám tam get... je pravda, že... Tam klasická bulvárna téma, to je, že přítel. Drbíky, chápeš? Drbíky, no. A potom merch a DR, tak to je také příjemné. Oh, to je hezký. No, tak yeah. Evropa 2.